Vlogísek, uděláme vlog? Kámo. No, komen. Míra si ještě dává kalhoty, jo? Pásku. First time jsem actually prošla skenerem bez kontrolování na dynamit a na perník. Míro. Míro. Hej. Naše sploditela. Můj ne. Mě nespodili. Mi píše unbelievable. Děcka. Když běžím, vypadám jako lavina. Oh no, nemám káru jako Batman. Vypadám jak těhotnej, nejsem těhotnej. Říkaj mi, že jsem řízek poctivý. Ukáž ten drift. Ty vole. Okay, we've arrived. Help with bouncy. Yes. Ty koukej na to. Oh yes, oh yes. Upadl mi na had. I don't give a shit. House tour. Oh yes, oh yes. OK, takže asi jdeme k moři a... Tak, jdeme zde. Míro, pojď. On zase na hajzlu. Tady, jo. Já jsou cold. Takže přátelé, kluci tam na sebe striekali. You wanna come in, bro? Takže jo, kámo. Ne! Čekám, ona se protlačila dovnitř, ty vole. Where the fuck is your ass? Oh ne, Je kucht, kámo. Tak. OK, doufám, že mě za tady to nezažilo, ale spilnu vám nějaký ty, jak prostě udělat některé věci, co vidíte ve fast foodu a chtěli byste si je dát i doma. Tady vezmeme rajčátko, yes, nakrájeme, ty pičo, to byla transition more. Další tady máme ledový salát, tentokrát to není iceberg, ale prostě bude to stačit, tak to salát tak nakrájíme na kousíčky, hezky. Jako další přijde tady mozzarella, jelikož já nemám jakoby fried chicken. Za normálních okolností se to dělá tak, že se prostě strčí zabalený sýr papíru na pečení do toustovače, ale my jsme tady trošku na budgetu, takže jsem to musela smažit na panvice a zalepit tam jak nějaký herec pro dospělé. Anyway, jste už všechno ready for use a beru tortilu. Najednám nějakou prostě random majonezu, co nežlenice, než bez brand. Tak to dám fajně, krásná rovná čara. Tak se to má dělat. A hodím tam všechno, co jsem si teďka nakrájela, až na tu mozzarellu, jo. Pozor, mozzarellu musíme tež ještě připravit. Potom, co jste nějakým způsobem teplně zpracovali mozzarellu, ještě si zabalit. Přehnete na půl tortilu, schrnete všechno to, co máte se tortile, takhle úplně na kraj. Zbalíte spodek, překlopíte a máte hotovo. Teda jupi, yes, teď už to stačí, mám taky teplně zpracovat tortilu v toustovači nejlíp. And yes, you're done, babes. Momentálně je 10:34. We're leaving for the beach. Tak Miro, co dneska tady zkoušíš? Dubajskou čokoládu. Kámo. Ty vole, tak já mám úplně nějakou, kámo. Jaj. Je to dobrý? Je to dobré? Dneska
teďka mi došlo, že lidi jsou zmrdí, konečíme přírodu. Kámo, to je úplně skurvená voda, hej. Is that olej? That's disgusting, bitch, what the hell? Mirku, proč si tady zničil ten oceán, kurva? Ty vole, Mirku, co budem dělat, kámo? Lidí na těch lodích, vole. Kom, pouštíte oleje tady, vole. Proč to děláte na těch lodích? Jsou tady mezi náma, ty. Oh shit. Já to věděl, kámo. Co bys mi to řekl? To je tady smrdí. Just came from the beach. Přišli jsme. Já jsem měla úplně zasrané ruce od nějakého kamelu. Celý more slaní. Kámo, klepeme na ty dveře, tady nikdo není, ty píčo. Nikdo. Hi, peoples. We're going on an adventure. We're going on an adventure. Jedem! Vloupali jsme se casually, tady to Vydal z toho zase mám ozvěna. Dejte všichni follow a like. Ty vole, stál takový bong. Jak se jmenoval ten, kámo? Nikdo nešel na ty bíště. Dobré, ty stále mě kámo harasu, to prdele. Kde to si, kámo? Nějaká postel, kámo. A někdo spal. Ty píče, co je tady za piktogramy? To není, kámo. Tady jdeš. Ty vole, no má od krve, kámo. Na dvoří, takové fajné. Domu čírny tam. Mírku, to je mučedník. Very, very nice. Krásné to tu máš, tyjo. Ty nečekáš taky fajný domek. A už tady můj skromný příbytek, jo. Tady je kuchyně. Tady je, kámo, ten stor. Pak se hodíte, jo. Máš velký problém. Jo, to je na kosti díra, jo. Ale je to zaspaný, kámo, to tady hodně. Už je to má někoho kostí. BNB, kámo. Tady je obývák. Tady je dance floor, kámo. Tady, ano, tady je dance floor, kámo. To je moje postel, kámo. To je digestoř. Když já vůbec uvařím, A co to je? Co to je? nějaký, já nevím, co to je, kámo, a bojím se to. Jo, a proč to máš do mě teda, jakože, nebo tak? No, ano. Jo, jako takhle. Hážeš do toho věci, jo, takhle normálně. No, on to jí. Jo. Prostě. Brali potaz, prostě jako majnet, chápeš? Jo, právě solidaritu, prostě kdo tam má tak. No. Proč tady máte ty bodce, jako? Říkám. Dávaj. Jo. Vystoupáš to být. OK. So first of all, I need to apologize to you guys, protože nemáme žádné... To fakt je bůj. Protože nemáme žádné záběry ze 4. dne. Because we have visited Dubrovnik and shit. Nedělali jsme nic zajímavého, prostě jsme tu v Dubrovníku a jsme zpátky v Dubrovníku. But for today, dneska doufám, že bude lepší počasí, se to nevypadá. Koupila jsem tady na opalování tady tu srandu, Afrodita. Takže dneska bude hardcore tanning day. A zítra tady bude kalba u Tomiho. Jinak to je obědina večerka v okruhu třeba 100 kilometrů. Co má 2 uličky tam a zpátky a jednoho pracovníka jménem Tomi. To nemůžete propásnout tady tuto akci. Stay tuned. To je dneska s chlabrem. Jsme ho vzali na pofel. Ty vole. Kámo, on se posral. Ty čo? Mirko, ty kurvo. Na ně, otočuje. A babi, jedem, je. Prava, tak nožka a ručka. Já jdu za ním. Mám se jich zeptat? Jo.
Oj, oj, oj. Tady do nějaké jeskyně. Ale tam ten kámen. Kameny jsou top, tam poplavu. Ty vole. Oh, ty písečky fajně tady dneska. Tam sedí Poseidon. Tady se takhle jde zhruba, Energylandia, kámo. Vítr. Roma. Vítr, ohnutý strom, mrt, hrom. Vítr, onutý strom, Roma. Já nevím, že to dělá. Ještě udějte si bokama. Podívejte spát něco. Musíte dát freestyle. Já čekám na ten taneček. Pelová půlka prdele, hrozně. Hi guys, haven't seen you in a while. Jak dlouho jsem natočila? Asi 3 dny. I need to enjoy my vacation. Ale byli jsme v Černé Hoře a na to uděláme story tam lidi. 3 hodiny jsme prostě stali v koloně. Nějaký kamo cigán se nás ptal na cestu, prostě kam jet, vůbec nevím, jako. Prostě jeli jsme na nějakou pláž, jeli jsme po nějakém kopci, borec půlapnul a byl jako, otevřel okýnko a byl jako OK, there, OK. A tata, že yes, OK, and there, OK. A ty byl OK, yes, OK a odjel. No teďka jakoby spěcháme do Tomiho a zítra budeme se potápět. A jdem se tam potápět s panem majitelem, což nevyčítají fela, ty vole, široko daleko. Jak v Řecku? Čo není to? Ty se rozsvítil. Já jsem se lekal, ty vole. To mi brácho. Teďka vcházíme tady do našeho oblíbeného podniku. Hi. Oh, okay. You don't close at 10? At 9? Today you close at 9? Or at 10? 2 minutes close. Finish. Okay. Thank you for nothing. A tak musíme do nějakého kamo tady to baru asi. Kámo, jakože já chápu, že třeba zavřela pokladnu. Že to nějaký skin krču. To chápu, kámo, ale prostě ty vole. Chtěla jít dřív domů, kámo. A tady to tepe, ty pičo. Ahojte lidi, my jsme tady dnes. S Jakubem. Přišli jsme vám povyprávět storytime z Montenegra. Byla to prostě jako úmorná cesta, byl to hrot, byl to problém, bylo to velké. My jsme věděli, že prostě jedeme do Ciganova, my jsme to věděli. Ale nečekali jsme, že to bude jako tak velkolepé. Takže jeli jsme asi 3 hodiny, jeli jsme prostě vzad zpět celou cestu. Jeli jsme do města, které se jmenuje Kotor. Už bylo horko jak zmrt. 3 komarů na tom parkovišti. Vyšli jsme, že jsme asi 15 minut a narazili jsme na přechod. To byl kamen úrazu, přátelé, ten přechod. Stiskli jsme to tlačítko a zjistili jsme, že budeme muset čekat třeba 20 vteřin. Všichni lidi tam čekali, jo, mind you. Ještě tam bylo prostě nějakých pár lidí s náma, ale prostě můj tata si řekl, že ne. A prostě za třeba 30 vteřin tam jakože teda jako vstoupil, ale prostě ty auta měly červenou, ty auta taky prostě staly všechny na místě. A prostě tata se prostě rozešel, no tak prostě my se šli všichni přirozeně za velitelem, za prostě velkým vůdcem, ne? Můj tata šel první do té cesty prostě a ten nějaký úplně kokot, ne? On ještě čekal, tam byly totiž 2 ty cesty, jako 2 proudy, jo? A ten debil, on začal úplně troubit jak nějaký magor a můj taťka se malem posral z toho. Podíval se na něho, udělal jakože... A všichni jsme jakože rychle přišli prostě tu ulici, ale on prostě
troubil, vole, řval, prostě, že to šlo slyšet aj přes prostě okna toho auta. Všechno, aby si někoho dehonestoval, tak prostě on ukázal nám. No, a teď prostě jdeme, normálně tam už po nějakém prostě chodníku, ne? A najednou slyšíme další troubení a další vřískot. Hádejte, kdo to byl? Byl to ten borec, úplně stejný z toho přechodu, jo? Takže on prostě nás pronásledoval ještě třeba dalších 10 metrů prostě. A prostě mě už tak sralo, jako prostě na nás troubí more a všechno, já se z něho otočil, udělal jsem ho. On to bohužel neviděl, jo, ale viděla to prostě moje mama. Fatální. Takže já jsem na něho ukazovala, já jsem na něho prostě ukázala, ať mi prostě vyhulí kokot a šli jsme dále. A teďka borec pulapl, kámo, úplně z peněženky vyhrabal nějaký, kámo, průkaz cyklisty, vole. Začal vystrukovat, že má nějaký prostě jako nějakou průkazku prostě. Typek zastavil uprostřed prostě nějaké křižovatky, píčo. Tady to zastavil před tou cestou přímo, tady teďka chtěli jet auta, takže ještě začali další prostě 4 auta tam troubit, prostě typek nic, on prostě zastavil, vystoupil z toho auta, začal tam něco po nás řvat, furt nám ukazoval, že prostředníček. Naše rodiče na něho mluvili česky, on na nás mluvil nějakou srbštinou, prostě řvali tam po sobě. Když jsme pak to prostě nějak skončilo, on prostě nastoupil do auta a odjel prostě debil, vole. Jsi v Chorvatsku, bráchu. Neznáš to. I don't know, guys. Napište mi, co si o tom myslíte do komentářů. Tato tvoje jachta? Já jsem tady tou kocapkou, to je jenom převozný, jo. To je jenom převozní. To je jenom převozný. Doufám, že ti nezmrzne nějaké půle. Čtvrť jsme to jak nic. Dneska je UV index 7, zítra bude už jenom 4, oba se jdem pršet. Oušky, hrom. Vítr. Strom. I first dinner. Yes, we going. Oh, maybe before 6. Okay, see you tomorrow morning. Okay. Oh yes. Okay. Coming to local liquor. Okay. Ty vole. Jo. Ještě se usmějte. Čaute lidi. Zůstali jsme tady poslední. Eating the pizza. Je tady mega bouřka. Hromy, more, blesky. Ty vole. Ty píčo. Ty píčo, v klidu lidi. You guys, začala ta bouřka a to Joel Báloš. To se blízká. Ty vole. Jo. Co děláš, more? Já. Jaké máte pocity? Na město neskutečně podepsalo prostě. Hi guys, we're back home at his place. Ale s tím jsme.